Zdravím všechny lidi, já jsem Páťa. Dneska vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks Blitz. Sponzor je s Wargamingem. Tak. Koupil jsem si tady tento tank VK 30.011P, asi jako prototyp. Chci si koupit Tiger. Nikoho. A dneska si dáme challenge s tímto tankem. S tímto tankem nehýbat zvěří. Nesmím pohnout myškou. Že já si ji teď vypnu. Jestli byste občas... A už nemůžu hýbat. Super. To bude těžká challenge teda. Nesmím hýbat. Počkat, já pak nemůžu zaútočit. To byla blbá challenge. Promiň, že teď používám to. Asi je na nárovnám dílo. Tak, dobré. Tam to budem střílet. To je hrozné, jak... fuj. Ale vážně hrozné. Fuj. Já na to nejsem zvyklý. Prostě musím se dívat takovým směrem. To je tak hrozné. Něco mě napadlo. Já ho nemůžu trefit teoreticky. Aha. Mi nedošlo. Já vlastně můžu střílet jenom z tohoto úhlu, to mi nedošlo, kámo. Mě napadla věc, kámo. Já myškou nesmím hýbat. Omlouvám se, kdybyste občas někoho uslyšeli. Je tady se mnou můj brácha. Ne, já jsem střelil. Nesmím hýbat myškou. Jak to udělat? Omlouvám se, že teďka používám. Já jsem říkal, že já nesmím hýbat myškou, ne že někdo... Jen já nesmím hýbat myškou. Automíření může, takže... Jen můžu na něho... Jen se můžu dívat. Mě napadla super. Teď dám zase automíření. Ach jo. Vyžírky jedny. Prý potvrzuju. Jinak je tady, jak říká můj brácha, nech mě bejt, já nesmím hýbat, dělám. No, teď se střel úplně blbé. To je hrozné. Střílím z pravného úhlu. Já nevím, ne. Pal. Ne. Jak můžete vidět, tak je to nemožné, ale taky možná. Nic jste neviděli. Nic nevidíte. Tady to je nějaký ten takový dobrý tank, víte? To je ten jeden z nejlepších tanků, víte? Tady žádný tank jiný není, než tam ten. Jo, já
nečituju. Já vůbec nečituju. Úplně vůbec nečituju, protože mám headzera. A já mám vážný 1000 IQ. Protože headset může otáčet hvěží. To je headset? Co, jak mám 1000 IQ, že jo? No? Kdybyste chtěli vidět video, jak si udělat záznam a jak udělat záznam z této hry, udělám video, klidně ano, ale pod jednou podmínkou. Dáte na tohleto video 1000 like. No, 1000 je moc mírný. Yes! Toto je ten nejlepší nápad. Já mám 1000 IQ, kámo. Ne! Ne, oni mi ho zničili! Nejde to udělat, ta challenge. Počkat, to tady nikdy nebylo. Museli přidat. Jak to, že jsem si to nikdy nevšiml? To je divné. Ticho. Porážka. Jestli byste chtěli další, jestli si tuhletu hru chcete zahrát, můžete to nainstalovat přes super. Můžete to nainstalovat přes Microsoft Store. Ještě tam udělám video, pak vydám, jak si to aktualizovat. A nebo přes Steam. A ještě zadejte bonusový kód. Tutorial. OM 2021. Neexistuje, co to je za cheaty? Ach jo. Ach jo. To nejde. Je toto video krátké, 8 minut. Chcete dotáhnout na YouTube. Nic jste neslyšeli? Tak si zahrajem se stíhačem tanku. Tak. Já to vytahuji. Už nám tady začíná hra slepá kolej. Hele, lidi, teď mi dejte chvilku pozornosti. Dejte na tohleto video. Na tohleto video 20 000 lajků a natočím video, že se nesmím hýbat s tankem. Prostě jenom můžu, nemůžu jezdit, jo? Vypnu si klávesnici. Teď všichni pod video. Ale když můžeš hrát na klávesnici u počítače, to nedává smysl, blablabla. Já nepodvádím nikdy. Au. Ty kámo, tak tady Crusher. Musím koupit. Já u Crusherovi říkám, že to totální ale jo. No nic, doufám, že se vám toto video líbilo. Můžete zanechat
nechat like, odběr, zvoneček, aby vám zase další video neuniklo, takže čus!